Jakub Menčík si poradil s Lukášem Roslem už ve dvou setech, 6-2, 6-4. Lukáš je poměrně legenda českého tenisu. Čekal jste, že se vám proti němu povede takhle dobře? Tak určitě jsem to nečekal, ale věděl jsem už od začátku ty jeho kvality, věděl jsem, že to je jeden z nejlepších hráčů bývalý, takže jsem věděl, do čeho jdu, a věděl jsem, že ty kvality jsou i na jeho straně. Takže samozřejmě šel jsem do toho zápasu s vítězným poměrem, do kterého chodím vždycky, ale vůbec jako jsem nečekal, že moje hra bude takhle konzistentní celou dobu, protože fakt od začátku do konce jsem hrál s minimálníma výkyvama, což naopak on na druhou stranu mi tam občas v nějakých situacích pomohl, nějakou dvojchybou nebo nějakou chybou. Takže tam si myslím, že to rozhodlo v tom, že v těch rozhodujících situacích vždycky, když byl vyrovnaný game, tak jsem udržel vlastně konzistenci a neudělal jsem tu chybu, kde naopak on mi tam pomohl. Ale na druhou stranu jsem to zase jako na druhou stranu vynutil, takže nevím, co mám říct, jsem bez slov. Já třeba si vzpomínám, že ze svého dětství, že jsem sledoval právě Lukáše ještě, když hrával úplně na tom svém vrcholu, sledoval se to taky? Vnímáte tím pádem tuhle výhru ještě speciálně, třeba když je to hráč vašeho dětství? Tak určitě vzpomínám si na jeho zápas moc dobře z Wimbledonu, jak porazil Rafaela Nadala, takže v ten moment jsem v životě jako nemohl věřit, že na ním s ním budu hrát, že si budu moc s ním zahrát a už vůbec ne, že ho dokážu porazit, takže to samozřejmě nesplnilo mé očekávání, ale musím říct, že dneska to bylo fakt dobré. Každopádně díky téhle výhře postupujete už do čtvrtfinále. Čekal byste před tímhle turnajem, že vlastně už takhle z kraje vaší dospělé kariéry vlastně ještě ve velmi juniorském věku se dostanete až takhle daleko? Tak zní to dobře, ale práce ještě není hotová, ještě není konec turnaje, takže budu makat dále a pak oslovovat nebo tady tyhle výhry, tak budeme až po turnaji, takže ještě pořád makáme dál a samozřejmě čtvrtfinále už tak, je to dobrý výsledek, ale budu mířit ještě na vyšší pozice. A jak se vám hraje s tím, když vlastně papírově od vás asi nikdo před tímhle turnajem moc nečekal, je to nějaká úleva pro vás, že si můžete být víc v pohodě, že můžete vlastně jenom překvapit v dobrém? Tak není to úplně můj tady jako první challenger nebo nějaký mužský turnaj, takže už jsem se jako trošku oťukal ze začátku tohohle roku na těch mužských turnajích, takže už ta nervozita není, jaká bývala. A ba naopak, zase neměl jsem co ztratit, přesně jak říkáte, protože jsem tady startoval na volnou kartu a nikdo ode mě nic nečekal, takže já jsem si mohl jít to svoje a předvíst to, co, na co momentálně mám.